Martina Kociánová, ahoj. Zažil jsi vyvážené zpravodajství v době covidu? To je argumentum Bakulinu, je mé oblíbené, protože to je argumentace klackem. Svoboda slova jde čím dál tím více žebrotou. Povídat si s lidmi a občas se s těmi lidmi mírně přijít, aby člověk zjistil, co to je diskuze, argumentace, dohoda, konsenzus, umělá inteligence. Ale ono se to zase vymkne. Pogrom na Jardu Duška. Jak ty jsi to vnímala celou tady tu kauzu? Protože vy se dobře znáte. Takže. Budoucnost je jistá, jen minulost se stále přepisuje. Řekla Česká televize, že je televize jednoho názoru, to by ti třeba jako mnozí oponovali, protože tam přeci chodí zástupci různých názorů.